Ahoj, tady je Tomáš z Festflooru. V dnešním videu vám povím o minerální bázi betonové stěrce Festfloor Life. Jaké jsou verze? Jak je míchat? Jak do ní vložit síčku? To všechno v dnešním videu. Pojďme na to. Festfloor baza je podklad pod mikrocement. Je to dvousložkový produkt. Máme tu tekutý polymer a suchou směs. No a ten tekutý polymer prostě musíte smíchat s tou suchou směsí. Konzistenci si můžete regulovat přidáním více nebo méně toho polymeru, přesně jak potřebujete. Kromě toho, ten Fest Liquid slouží k lepení sklovláknité síťky, což ukazuji v jiném videu, na které vás zvu. Máte tedy možnost nalepit síčku přímo na Fest Liquid, nebo po přípravě této směsi zakryjete síčku předem rozloženou na podlaze. Máme dvě velikosti balení, 15 kg suché směsi a 5 kg likvidu. Nebo druhou menší verzi, 9 kg suché směsi a 3 kg likvidu. Báze betonové stěrce Life má dvě verze, L a XL. L je tloušťka kameniva asi 0,5 mm. XL je zase asi 0,8 a v závislosti na tom, jaký máte projekt a účel, můžete tyto dvě verze použít pro své použití. Velmi často se stává, že například při aplikaci na dlaždice je v první vrstvě dobré položit bázi XL 0,8 mm, aby se zakryly spáry a textura dlaždic, a teprve potom druhá vrstva 0,5 mm. U typických aplikací na anhydritových nebo cementových podlahách můžete prostě nanést dvě vrstvy báze L a po přebroušení pak nanášet další vrstvy betonové stěrce. Tato báze je kompatibilní s našimi dalšími produkty, jako jsou Go, Hydrofestem nebo Titanem. V závislosti na vašem projektu a účelu můžete tento produkt použít pod všechny naše betonové stěrky. Díky za zhlédnutí dnešního videa. To byla naše báze Life, kterou můžete využít pro mnoho různých projektů. V jiném videu na našem kanále ukazujeme, jak položit bázi se síťkou na velkou plochu a připravit podklad pro aplikaci dalších vrstev betonové stěrce. A pokud vám v tomto videu nebylo něco jasné, pamatujte, že sekce komentářů je tu pro vás. Ještě jednou díky a uvidíme se u dalších videí. Ahoj!